Nenechte ho lehnout! Nenechte ho lehnout! Zaútočte! Ještě! Jo! Zaútoč! Je váš! Ten je váš! Ten je váš! Bohu můj, dej to! Jo! Dobrý, co štěle? Dělejte toho! Dělejte! Je pohor, pozor na něj! Dělejte! Už je váš! Vytruho člověče, váhej! Skoč na něj! A to je jde poznat! Ale dělejte! Dělejte! Ty nohy mu vemte, sakra ven! Když tak ho rozstřídí na půzky a vyhoď to ven! On je strašně těžký! Pustej, vyžranej! Toho odvalíte! Určitě!